kapitola 6, prázdný obdelník, cvičení 2, přečteme si zadání, spočítej a napiš. Jdeme počítat delší příklady, ale pozor, tady je to minus, bez, čili z autobusu, který nám pomůže, budou cestující vystupovat. Tak jdeme na to. Autobusu jelo 6 cestujících. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tři cestující vystoupili. Jeden, dva, tři. Autobus zavřel dveře, rozjel se a zůstali tam jeden, dva, tři cestující. Dojel na další zastávku, tam vystoupil jeden. Už ho mám škrtnutého. Autobus zavřel dveře a kolik jich jede dál? Tři bez jedné rovná se dvě. Takže ještě jednou. Šest bez tří rovná se 3. Tato část příkladu 3 bez 1 rovná se 2. Zkusíme to s pomocí znázornění ještě zde. 4, 1, 2, 3. 4 bez 3, bez 1, bez 2, bez 3. Autobus zavírá dveře. Kolik jich pokračuje? 4 bez 3 rovná se 1. 1 a nikdo bez 0. Nevystoupil nikdo. Takže nic škrtat nebudu. 1 bez 0 rovná se 1. Zkusím to bez koleček s výsledkem. 3 bez 1 rovná se 2. 2 bez 1 rovná se 1. A nebo to mohu pos zkusit postupně z paměti. 6 bez 3 rovná se 3. Pamatuj si 3 bez 2 rovná se jedna jak budete počítat opět záleží jenom na vás máte tři možnosti se znázorněním s mezivýsledkem a nebo a to by jsme byli všichni nejradši, s paměti tak dejte se do práce